Dobrý den, já vás vítám v letošní Vlčo. Moje jméno je Tomáš Marčelík a v následujícím bloku bych vám rád ukázal praktické možnosti tématu reverzního inženýrství a použití Autodesk Fusion pro zpracování 3D. Takže následující slide v krátkosti zhrnuje funkcionalitu hlavního nástroje Fusion, který jistě všichni znáte. Jedná se tedy o komplexní nástroj z moduly CAD, CAM, aditivní výrobu, simulace, rendering a další. My se v tomto tématu zaměříme na modul CAD a na možnosti zpracování dat z 3D skenu. Takže na úvod pojem reverzní inženýrství, co to pro nás znamená v průmyslové praxi. Jedná se o progresivní odvětví digitalizace dat z průmyslu s ohledem na výrobu a vývoj výrobků. Alfa a omega celého procesu je technologie 3D skenování. Na trhu existuje několik technologií od ručního skenování malých dílců po skenování velkých objektů z automotiv nebo leteckého průmyslu, výrobních zařízení nebo celých výrobních prostor. Takže tady takové motoreverzní inženýrství od vrač na vodu až po objemový model a stimulace. Základem reverzní inženýringu je výběr správné technologie 3D skenování s ohledem na další použití. To znamená stanovit požadovanou přesnost skenování a výstupní objem dat. Pomocí 3D skenování získáváme mračné bodů, takzvaný point cloud. Tato objemná data se zpravidla zpracují v softwaru daného skeneru a výstupem data processingu je síťový STL model. S tímto modelem se pracuje dále například v Autodesk Fusion, který disponuje širokou paletou nástrojů pro mesh modeling. Výstupem z Autodesk Fusion je pak optimalizovaný 3D model pro výrobu prototypu, buď konvenční technologií, nebo například aditivní výrobou. Takže tady na obrázku vidíme takový zjednodušený životní cyklus reverzního inženýrství. To znamená, mám nějaký originál, 3D skenování, data processing, nějaké rekonstrukce, tvorba modelů, tvorba prototypu a případně sériová výroba. Následující slide ukazuje možnosti palety nástrojů prostřední mesh v Autodesk Fusion, jak můžeme vidět. V porovnání s známějším a rozšířenějším inventorem je funkcionalita Autodesk Fusion pro práci se síťovými modely na vyšší uživatelské úrovni. Navíc Autodesk Fusion nabízí navazující výstupy pro aditivní výrobu nebo pro konvenční výrobu, například obrábění. Tak, následuje první ukázka praktického použití Fusionu pro úpravu síťových modelů. Tento model, jak vidíme, obsahuje několik polygonů, které by pro programování v CAMu nebyly ne úplně vhodně použitelné. To by při výběru obráběcí geometrie dělalo spoustu problémů, proto je žádané tento tvar zjednodušit. Proto ve Fusionu použitím správných prvků mesh modelingu vlastně nahrazujeme ty složité polygony s jednodušeným tvarem, který následně pro obrábění, jak tady vidíme, je určitě vhodnější. Tak, další ukázka je například řekněme rekonstrukce originálního plechového platní, například sběratelského kousku starého automobilu. Pro výrobu uvěrné kopie nejprve provede 3D skenování originálu, výstupní síťový model se následně použije jako preferenční součást. Následným využitím palety nástrojů v prostředí Freeform se vytvoří plošný model, vhodný pro reálnou výrobu prototypu. Opět funkcionalita Autodesk Fusion je pro prostředí Mesh a Freeform, jak to učili, by byl uživatelsky přívětivá. Toto si rozebereme podrobněji v jedné ukázce. Můžeme vidět ve zkratce zrychlený postup teda
tvorby toho plošného modelu. Tady je vidět, že neustále ten síťový model se využívá jako referenční součást, ke které se, kde se využívají různé uzlové body a neustále se jakoby tomu síťovému modelu vazby při práci ve freeform modelu. Tady můžeme vidět kontrolu křivosti, další analýz, které Fusion obsahuje. Tak je to taková mravenčí práce a vlastně postupnými kroky se dostáváme k řekněme finálnímu tvaru, který je vhodný pro nějakou výrobu na nějaké prototypové dílo. Takže další ukázka, se kterou se možná setkalo mnoho z vás. Máme zde, řekněme, poškozený díl výrobního zařízení, který je natolik deformovaný, že například nelze z přesnosti určit jeho rozměry nebo geometrii nějakou konvenční metodou. Představme si situaci, že nemáme žádnou dokumentaci ani historii tohoto dílu, zařízení, odstávce a potřebujeme něco nejdříve uvést do provozu. Takže nabízí se využití technologie vlastně reverzního inženýrství a vlastně následného 3D skenování, to vidíme tady. A následná rekonstrukce modelu, tady použití nějakého řekněme promítnutí geometrie, upravy té geometrie, tady v tomto případě Vectorworks Fusion. A tvorba vlastně objemového modelu a dostáváme se až k funkčnímu prototypu, který můžeme zkoušet. Tak a ještě jedna podobná ukázka, to je technologie výroby miniaturního ozubeného pastorku, to měřítko můžeme vidět zde. Zadáním je zhotovit vlastně výrobu nových vložek formy pro výrobu takového pastorku, tak aby vlastně ty nově vyráběné díly splňovaly požadovanou přesnost a kvalitu. Opět situace, představme si, nemáme dokumentaci, jo, vyrábí se na té formě už několik let, takže nemáme k tomu data, takže opět pomocí reverzního inženýrství se dostáváme vlastně na skenování těch původních vložek. Tady vidíme, že se samozřejmě ta naskenovaná geometrie sebou nese nějaké defekty a nějaké vlastně poškozené tvary. Takže to úpravu Autodesk Fusion si hodně tu geometrii upravíme a dostáváme se vlastně k funkčnímu prototypu, který můžeme použít například na chem obrázení. Takže následuje zhrnutí toho úboru, řekněme, reverzního inženýrství a uplatnění pro tu výrobní praxi, že jedná se o rekonstrukci poškozených dílů, tvorba genetických kopií, odladěných nástrojů a forem, digitalizace a archivace nástrojů bez dokumentace, inovace návrhového a výrobního procesu a zvýšení efektivity a kvality. Následují kontaktní informace, kde nás najdete na webu, na sociálních sítích, na inventorblogu a samozřejmě na nový helpdesk. Kdybyste potřebovali pomoci se službami reverzního inženýrství, neváhejte se na nás obrátit, rádi vám poskytneme technickou podporu.